Možná nemáte informaci? Co to máš, že jsem to nevěděl? No, že mi zaslíčil talíř. Zaslíčil talíř? Tvoje máš účastnou za stornička to združování. Nikak. Jestli čustváte vinový? Určitě za stornička to nejsem opravila. Na kraj vrýma to tak odložím. Tak už jsme, protože to by se stěkne 160 milionů evra jim. To nejsem, že to ještě se stěkne. Ne, já jsem to Я смотрю, что значит, что за мной взяли, что это за яхла, не думаю, за что сыграл. Не бара ты вы его доказываете или как-то...